Doufám, tady to video už točím po třetí. Takže já už vůbec nevím, co jsem jako chtěla říct. No prostě, chystám se natočit, to jsem si koupila jako školní potřeby, moje sbírka kabelek, moje sbírka laků na nehty, jak skladuju kosmetiku, pak ještě jsem si chtěla jakoby natočit nákupy za měsíc červen a jakoby to jsem dostala k svátku ještě zvlášť a pak jako kosmetiku, no jako to jsem si koupila kosmeticky, protože to bylo moc dlouhý video a to vás prostě nebavilo. Počkej. Takže to omlouvám se, to video už prostě točím po třetí a takže to nebude tolik informací, když tak dotočím video o informací prostě. Že tady ten udělala ségra a ten rámus, to když tak dělá Beník, protože on nemá asi vodu, no to je jedno. A tam je, jakoby tady to je celý jeho bydliště, že? A já tam nechci chodit. Ale tady, jakoby v tady tom okýnku, tam jsou jakoby slepice a kruty. A my pak půjdeme pro vajíčky, takže to taky natočím. A tamhle je kočička. A to je jakoby jejich, že jo, pro babičky. Protože tady byly pro babička a náš děda. A naše nevlastní teta. Jo, řekla bych, že teta. A babička má prostě moc nádhernou tu zahradu. Jo, prostě tamhle je bazén, sama vyrobená lavička, to vyrobil děda. Tam je pak něco takového. Nějaká to na opalování. Prostě spousta krásných kytiček, když tady je ségra. A já vám prostě chci ukázat mini ještěrku. Protože když jsem tady byla jako s tátou, tak jsme tady sami, že jo. No tak jsme viděli takhle velkou ještěrku asi. Možná větší a my jsme ji jakoby dali tam prostě, že ve vodě žít nemůže. No a pak jsem viděla ještě jednu teda v tom křoví, že jo, tam nějakým křoví prostě. A takže byly dvě. Tu druhou jsem nenašla. Takže jsem ji tam jakoby nechala v tom křoví, že jo. A teďka jdu se podívat, jestli tam není ta velká ještěrka a já jsem našla mládě. Asi takhle malý, tyjo. Takže já ho teďka ukážu. Ale jestli zase uteče, protože jakoby tam, že jo. A já jsem, že v takovýhle hnusný vaně byla ještě voda. A ono tam prostě jakoby chodívalo, že jo. A takže teďka tam ještě taková malinká ještěrka. A hnusný brouk tam je. Tady ten brouk tam je hnusný a tady je ta ještěrka, tady ještě hnusný brouk. Když udělám, to nejde, já prostě tam třeba hodím na ní trávu. To ji nezajímá. Nebo trávu. Tady ten list, že jo. A nebo tucha. Já jsem na ní hodila a ona se pohla. No, takže tak, to že jste něco viděla, protože já jako natáčím přes přední webku, abych se viděla, jakoby co mluvím a jestli mě tam vidíte. Ale nevidím, co natáčím potom, když se otočím, že jo. No, takže jste něco viděli. A tady je ještě taková lidská houpačka pro Vašíka. A tady to je hrozně hustý, ten žlutý knoflík. Protože ono to prostě dělá zvuk, jestli jste to slyšeli. No. A hustý. Tamhle odpočívá kočička, musíte ji vidět prostě. Jenomže oni nemají ani No. Takže... Aha, takhle, jo. Jsou hezký barevný, vlny. No tak jak... Naučíme Venouška barvy, že jo? Podle toho. Co říkáš? No ono to je jakoby naházení, že na takový tečky, ale já nevím kam, kde to je. Takže já si sednu na takovou jakoby houpačku. A, takže prostě chystám se natočit asi 10 videí. Takže jako, jelikož tady Wi-Fi, takže to video tam bude asi zítra. No to já právě nevím. No, protože já jsem dneska byla ve městě, tak já jsem to natočit, ale prostě moc to nešlo, takže
Takže tak no. A když tak jakoby tam, kde je to kormidlo, jak to tam vypadá jako kormidlo, počkej, vidíte to, tak tam je jakoby pergola a chudák Beník musí být zavřený. Jelikož ten malý vašík prostě spí, že jo, tak musí být zavřený, jak bych čekal na vše, jaký na psy, takže. Takže teď budu mít svačinu. A jakou? To je rohlík, snečen, nebo chleba. Tak chleba. Takže tady to je takový taková rukola. No, vem si z toho sváču. Jo. Pojď. Mě by zajímalo, ale co to je. Za pomazání. Ale dneska umej to a jest. Dokonce jsem mu i volal loni. No vidíš. 50. No, takže my jsme se jakoby už dali Až to svačinu. sníš chlebíček, tak půjdeme ten pipínkám. Jo? Jo, by. Chceš jít s náma? Půjdeš s náma? Jo. No tak ale až sníš chleby. Až sníš tady ten chlebík, protože jakoby ségra jí, že jo? Jo. A my půjdeme jakoby pro ty slepičky. Takže to je úplně úžasný, poprvé jdu. Takže to je super, jenom ségra musí dojít tady ten chleba a pak ten druhej.